Zdravím, mé unikátní sližné vločky a vítejte na mém kanále, kde se tentokrát nenaseru, protože se budu snažit vysvětlit takovou relativně složitou věc. A bylo by podstatně složitější vysvětlit, kdybych na vás hrval. Navíc pochopení této věci od vás určitě bude vyžadovat snahu, protože člověk žije tak nějak v tom svém světě se svojí perspektivou a v mnoha případech si nedokáže představit, jakým způsobem tyto perspektivy by byly vlastně utvářeny, jakým způsobem jsme se stali lidmi, kterými jsme, s názory, který máme. A věci, které pro nás můžou znít jako naprosto samozřejmé a naprosto logické, jsou méně logické, když se na to kouknete trochu z nadhledu když se osvobodíte od vašeho vlastního pohledu. A to je to, o co vás žádám. Prostě představte si, že žijete ve váku a nemáte žádné informace. S celou přímě já si nejsem úplně jistý, jak tohle to začít, protože já se budu snažit mluvit o rozdílu pojmenování černý a bílý z hlediska rasy a kultury. Co se budu snažit je vysvětlit, co tím lidi myslejí, když je používají. Jednoduše řečeno, teďka jsem četl článek o tom, že v jednom americkém magazínu budou psát black, když referují na lidi, tedy na černé, s velkým písmenem a když se referuje na bělochy, tak se píše dvojité V s malým písmenem. Mnoho lidí tohleto vnímalo jako rasismus, což já chápu proč, ovšem to nebylo nezbytně to, co ten článek říkal. OK, a teď to začne být ta sranda. On je totiž rozdíl mezi black s velkým B a black s malým B. Tedy černí s velkým čo a černí s malým čo? v tomto případě by se dalo říct. Kdybyste se bavili o jakémkoliv černochovi, který žije na této celé úžasné planetě, tak byste použili malé bo. Protože existuje velké množství národností, kultur, subkultur, které mají lidi s tmavou barvou kůže. Ten článek by však dál argumentoval, že když referujeme na černochy, kteří žijí v Americe a jejich předci byli otroci, tak to by bylo s tím velkým B. Proč si říkáte? Kvůli tomu, že trpěli otroctvím, tak si najednou zaslouží velký písmenko? Ne, to není ten důvod. Ten důvod je kulturní. Možná jste tohleto viděli v seriálech nebo filmech amerických. Když se zeptáte američana, tak je schopný vám většinou převyprávět svoji rodinnou historii až do předků v Evropě. To znamená, že máte italské američany, irské američany, německé američany, větnamské američany. Prostě součástí té kultury je to, že všichni jsou američani a strašní vlastenci, ale zároveň jsou ještě ta národnost, ze kterých vzešli. Takže máte Italian American, člověk, který v životě nebyl v Itálii, neumí italsky a z rodiny pravděpodobně prababička byla z Itálie, nebo možná babička, tyjo, když je to hodně blízko. Ale jsou na tohleto neuvěřitelně pišný. A taky právě v kdy byly založeny Spojené státy, tak tam byl docela velký rasismus proti těm různým etnikám. Že byly problémy s Italama, Irové byly braný strašně negativně, dokonce se jim říkalo bílí. A víceméně v tu dobu slovo bílí bylo rezervované pro lidi, kteří byli z Británie nebo z nějakých germánských zemí. A teď se zeptejte amerického černocha, odkud jsou jeho předci. On je schopný listovat několik generací zpátky, až se dostane na plantáž a tam veškerá historie té rodiny skončí. Protože tam lidé z Afriky byli dovlečeni a jakýkoliv kulturní odkaz, který měli, byl vymazán. Což vedlo k tomu, že když bylo zrušeno otroctví, tak černoši neměli žádnou tuhletu minulost, žádnou tu kulturu z dob minulých, na kterou by se odkazovali a proto začali vytvářet tak nějak kulturu vlastní. Vznikla tak přímo černošská kultura, protože kultura je formovaná samozřejmě nějakou společnou zkušeností, společnými zážitky. Stejně jako my máme českou kulturu, která je značně ovlivněná tím, že si s naším územím a s naším kolikrát národním dědictvím dělalo velká část Evropy, co chtěla dlouhou dobu. Takže tam se nějakým způsobem formovala tahle ta kultura a společná černošská identita. Protože tihle černoši neměli už prakticky kulturně nic společného s tím původním obyvatelstvem Afriky, no a zároveň samozřejmě neměli žádné teda italské dědictví nebo slovanské dědictví nebo britské dědictví, ke kterým by se uply. Takže si prostě začali vytvářet kulturu tak nějak vlastní. No a jak jsem zmiňoval, kultura je samozřejmě ovlivňovaná společnými zážitky, společnými prožitky. No a jakož černošská komunita byla značně, řekněme, aspoň Ustrkovaná alespoň do 60. let, ať člověk může argumentovat, že samozřejmě pozůstatky toho můžou se promítat dále, tak to znamená, že se vytvořila tahle velká subkultura nějakého společného černého dědictví. A tohleto, tahle kultura, je to Black s velkým B. Což samozřejmě znamená, že pokud jste Černo, který se předstěhoval z Tanzánie do Spojených států, tak jste Black s malým B. Protože to je jenom barva vaší kůže a ne ta společná kultura, protože nespadáte do této společné kultury. Myslím si, že tady je pak trochu jasný, proč nemůžete to samý říct o velkém dvojité V na white. Protože bílý není ani jednotný etnikum bílej slovan může mít víc geneticky společného s egyptianem než s britem bílým. Vzít lidi na základě bílé barvy kůže a tvrdit, že mají stejnou kulturu je absolutní hovadina. Stejně jako si černé a tvrdit, že na základě barvy kůže budou mít stejný prostě nějaký dědictví nebo stejnou kulturu je hovadina. Ale v Americe je to platný právě kvůli tomu otrokářství, který tam bylo a smazalo tu původní kulturu. Smazalo to původní dědictví, takže se tam vytvořilo to dědictví, který bylo prakticky diktované tou barvou kůže. Proto tam pak mají takový věci jako Black History Month nebo svátky pro Iry, pro Italy, pro Španěly jelikož každá z těch skupin těch bílých tam má to svoje dědictví předchozí, tak není nutné, aby se zhlukovali na základě jiného dědictví. A právě z tohoto důvodu Černo, který se narodil v České republice, tak pravděpodobně bude vědět, odkud byli jeho předci, to je ta první věc, a zároveň kvůli tomu, že tady není ten samý bordel, který byl v Americe, tak bude z velké části prakticky absorbovat tu českou kulturu a bude ji považovat za vlastní. Takže takový černoch by byl black s malým b. Právě proto takovýto semknutí se bílí dohromady je takový e, když jediný, co nás spojuje, je teda barva kůže, když každý máme svoji vlastní jinou národnost. Ale právě u těch černých to dává smysl, protože jejich národnost, jejich kultura byla vymazána tím otroctvím. A to černý se tedy stalo tím symbolem té kultury, která vyvstala z toho ničeho, co jí zůstalo. Takže děkuji za vaši pozornost. Samozřejmě mi můžete sledovat na mém Instagramu a na Facebooku a zároveň se tady stát členy, pokud se vám totálně neodradil tady tím letím. A říkám, zkuste o tom přemýšlet, jenom tak, jako nemusíte souhlasit, jenom koukněte se na to z jejich perspektivy. To je celý. Jenom jako prostě smazali vám kulturu, nevíte nic o tom, co jste, tak se zhluknete s těma dalšíma, kterým taky smazali kulturu a neví, kdo jsou na základě prostě barvy kůže, protože vás všichni diskriminují na základě barvy tý kůže. A tady se bavíme o období před 150 lety. Zatím se mějte a čau. Tak dneska mám krásný Lego tričko, který jsem dostal od tety. Znovu děkuji za to k narozeninám.